Svobodné rádio uvádí Hovory pod lampou. Krásné odpoledne, vážení a milí posluchači. Je krátce po 17. hodině a my se vám hlásíme ze studia Kladno spolu s Martinem Dukátem u pořadu Hovory pod lampou. Dnešním naším hostem a součástí tohoto pořadu je i studio Itálie Monika Piloni. Moniko, slyšíš nás? Ano, slyším dobře a zdraví. Ano, dneska jsme zahájili tímto způsobem, tedy bez znělky. Budete to mít aspoň o něco delší. Trošku nám to zkomplikovaly technické podmínky. Nicméně jedeme dál. Takže Moniko, jsme v Itálii, ty seš v současné době ve svém domově v Itálii a máš tedy čerstvé informace o tom, co se tam děje. Není to zprostředkovaně, ale je to skutečně z té horké půdy, takže povídej, co je nového v Itálii, a já se tě jako první téma zeptám, jak to vypadá, co je nového kolem covidu. Docela se tady u nás mluví o případech, o následcích a tak dále. A mě by zajímalo, co v Itálii, co se teď děje, zda jsou tam třeba nějaká trestní oznámení, jak to vypadá s placením pokut za to, že se lidé nenechali naočkovat, což je i tvůj případ. Jak to vypadá po této stránce? Tak máme tady dobrou zprávu, a to, že se opět k nelibosti progresivistické levice italské prodloužila zase další doba, kdy jakoby se nemusí platit ty pokuty, ono se to odložilo, jo, já už jsem to tady vysvětlovala, že se to odkládá kvůli tomu, že kdyby se to jakoby zrušilo, tak prostě by mohli to znova jakoby navrhnout, ale tím, když se to odkládá, tak s tím prostě nemůžou nic vůbec dělat, jo, takže to už je asi po třetí, kdy se to teda odkládá. No a takže to je dobrá zpráva. No, dobrá to je výborně. Je taky, dobrá zpráva je také, poslechla jsem si jeden vstup jedné advokátky, že soudy v Bolzánu právě lidi, kteří se přes soud začali se soudit proti těm pokutám, u nich tak to vyhráli. Soud řekl, že vlastně to ministerstvo zdravotnictví nemá pravomoce k tomu, aby posílalo pokuty za to, že se lidi neočkovali, takže to je další výhra. Ono postupně se to tak nějak jako ze všech stran hrne. Jo, samozřejmě noviny to, nebo mainstreamový, že jo, tisk, ten se to snaží jakoby nějakým způsobem neventilovat, tyhle ty pro nás dobrý zprávy, ale jako si budeme povídat v dnešním světě teda různých těch sociálních sítí a internetu, ta pravda nezůstane dlouho jakoby zamlžená, dřív nebo později se na světlo dostane. No a další důležitá věc tohoto týdne je, že prakticky se hlasovalo co se týče komise o vlastně o takovém tom covidu, o vůbec tomu, jak to bylo vlastně řízený, že jo, a je to vlastně takový jakoby vyšetřování, dá se říct. Samozřejmě se píše, že jo, v novinách, že jako co se týče komise, že to není jako soud, jo, ale samozřejmě jako se to tam nějakým způsobem dostane dál. A samozřejmě jedná se, nebo týká se to vlastně bývalého ministra nemocnictví, který se jmenuje Roberto Speranza a Conteho, že jo, tenkrát tedy premiéra Conteho. No, ty nesou zodpovědnost. Který vlastně nesli tu největší zodpovědnost, takže budeme to sledovat a uvidíme, co se bude dít. Já k tomuhle ještě řeknu, totiž
Speranza, ten Roberto Speranza, on ještě během covidu napsal knihu, jak vlastně zvítězil nad covidem tím, jak jako perfektně všechno udělal a tak dále. No jenom, že ono to po období nějakým způsobem nekončilo, takže se to nedalo teda jako do oběhu, ta kniha. No ale on s tou knihou připsal tam nějaký dvě řádky, že jo, jak se to dělá. A teď jako v tuto dobu vlastně dělá takový to svoje kolečko po Itálii, kde se teda prezentuje s tou knihou, aby prostě bylo vidět, že on byl ten záchránce prostě a jak on to zvládl, já nevím co všechno, no nějaký keci, že jo, tam budou v té knížce, to víme. No nicméně je dobrý to vědět, že on původně vlastně úplně poprvé to prezentoval tady v Itálii na parlamentu a původně to bylo, že to nemělo být teda s diváky, že tam neměli být teda ani novináři a tak dále. Prostě mělo to být jenom pro ty svoje fanoušky, že jo, progresivisticky levicový a tak dále. No, ale nakonec teda se na to přišlo, že jo, takže se to v médiích nějakým způsobem jakoby rozmázlo, takže nakonec tam teda jako nějaký ty pozvaný byli a teď, jak on jezdí po těch různých městech, tak samozřejmě se toho účastní, dostávají se tam i právě ty poškozený lidi, takže já dostávám videa, mám tady jednoho takového svého spolupracovníka, já mu říkám zpravodajce, který toto také sleduje a teď sleduje přímo toto, takže já to budu chtít dát dokupy celý takový to jeho tour a on tam, oni tam jezdí právě i ty poškození, speciálně teda jeden pán, který vlastně 24 hodin po včeličce ochrnul a nemůže se hýbat, chodit ani hýbat prostě nijak, jako, takže on vlastně od té doby žije vlastně na posteli. Že jo, když se to tak dá říct. On to byl zdravý pán, že jo, středního věku, žádnej stařík. Já si teď přesně nepamatuju, kolik to ten Andrea má let, ale něco okolo 40 let prostě bych to typovala. No a takže on tam, že jo, přitom jakoby křičí, že jo, ať teda jako vysvětlí, jak to všechno zachrání, když on teda jako vlastně ze dne na den po té včeličce, aby náhodou nezemřel a někoho nenakazil a někdo jakoby tím pádem, že jo, nezemřel kvůli němu, jak to všechno tady ventilovali s Dragim spolu, tak jak je to, takže jeho prostě život normální, plný sportu a všeho bez nějakých problémů, že vlastně skončil, že on teď je prostě opravdu, že tím, že se nehejbe, tak prostě nemůže chodit, je na vozíku, většinou tedy leží doma, tak jak si to prostě nějakým způsobem, teda jak to vysvětlí, jo? Takže ten samozřejmě utíká, že jo, vymlouvá se a já nevím, co všechno. Takže to bude docela zajímavý dát celý jako do reportáže, potom veškerý to svědectví, jak to vůbec probíhalo. Já to dostávám takhle kousek po kousku, abych to měla s tou následností datumovou. A takže toto je velice zajímavá věc, která teda bude. To je opravdu hodně zajímavé. Já jenom bych se k tomu podotkla, jestli ex-ministr Speranza, jestli náhodou nepřišel s tou knížkou s křížkem po funuse. A co ještě k tomu snad jako také dodat, že Draghi, u něj to bylo politické zadání, že jo? To je globalista, který byl navázaný na ty špičky, na farmokorporace, na evropskou, na Lejnovou a tak dále. No ale tady ten ministr, to je opravdu jako to je takový agilní fanatik. Jo, který určitě vlastně ani snad nevnímá to, že by taky měl za něco zodpovídat a který nemá žádné svědomí.
Jo, a je pochopitelné, že když se dostanou na takovouhle akci, kterou on pořádá pro své fanoušky, když se tam dostane někdo, kdo je poškozen tou vakcinací a víme, kolik lidí, jo, to postihlo, kolik lidí umřelo, tak takovýhle člověk, když tam přijde, tak samozřejmě klade otázky panu Sperancovi, ale to je pro něj problém. On pořád ještě jede na nějaké takové té vlně. U nás také byli takový agilní, bych řekla, blbci, kteří tady strašili, já nevím co všechno, že budou mrazáky plné. No ale pozor, oni strašili i takzvaný vlastenci, kteří říkali, že Svobodné rádio Dobře. Bude mít na rukou krev, že jsme, že teda ukazujeme ty negativa toho očkování a jak si to odneseme a jak budeme trpět a opak byl pravdou. Takže nejenom tady na mainstreamu, ale mezi takzvanými vlastenci bylo spousta covidáků, že jo? Vy jsi jeden sociolog ano, taky. Ano, přesně tak. No? Ale mě by zajímalo, jak tenhle ten člověk, Moniko, jestli vůbec to chápeš, jak může v této době ještě vlastně propagovat tu svoji práci, jo, na podporu covidu, protože to je vlastně na podporu vakcinace, ta jeho publikace nebo příručka, nebo jak to teda nazvat, jako, jak se s tím může jeho svědomí nějak vyrovnat, jestli teda má nějaké svědomí. Jak to chápeš? Tak to svědomí určitě nemá, protože to by jinak nekonal, jak konal. Nicméně já to chápu tak, že on si myslí, jako, že se to dostane mezi spousta lidí a jako, že to bude v jeho prospěch, že tam vlastně on si tam jakoby udělal jako takovou svoji v tom určitě v té knize jakoby obhajobu, že on přece konal, on to dělal pro nás, on to udělal dobře a tak dále, protože má nahnáno, protože že jo, ta komise, ten COVID a ty soudy různý, které už opravdu postupně dávají za pravdu těm lidem, kteří byli teda poškození, některý soudy, že to všechno teda samozřejmě obrovská burokracie, takže to je na dlouhý lokte, nicméně máme ty zprávy, že to začíná být opravdu ve prospěch lidí, teď to bylo třeba v tom Bolzánu, že jo, v té oblasti teda, že ten soud ve prospěch těch lidí, kteří nezaplatili nebo nechtěli ano. zaplatit tu pokutu. Jo. Takže jako tady nějaké ty změny jsou oproti minulým letům a myslím si, že on vůbec nemůže být v klidu. A on si prostě tou knížkou jakoby se snaží, nebo si myslí, že jako si nějaké to alibi, si dostáhne nějakého toho alibi, je to alibismus prostě, on si myslí, že lidi si to tam přečtou, tak je, on jí to tam naservíroval, že vlastně on je ten nejlepší, že on je ten zachránce a nevím, co všechno možný, jako takže jedině asi zřejmě z tohoto důvodu někdo takový, jako je on, může teď se ohánět nějakou takovouhle knihou, o který mimo jiné všichni víme, že byla určena k vydání vlastně ještě během covidu, kdy on jako tvrdil, že teď to prostě se vyhrálo, teď jsme všichni bez a najednou to šlo dál, že jo, protože samozřejmě se ta imunita těch lidí poškodila a šlo to dál, že jo, těma různýma variantama. No, takže jako je to teda stupidy na jednu stranu, protože o té knize víme, že existuje už prostě 2 roky třeba s tím, že on to tam evidentně možná nějakým způsobem upravil tak, ano. aby měl nějaké ty alibi, co se týče těch případných soudů, že jo? I když samozřejmě, jak říkám, všude se snaží vysvětlovat jako mainstream, že teda ta komise, že to samozřejmě není soud, že to není žádný tribunál, jak oni tomu říkají, že jo, ale nicméně jsou tady stále různé jakoby
manifestace nebo spíš náměstí různá těch, kde se teda upozorňuje na to, co se děje, na ty poškození. Máme tady, že jo, tu jednu vlastně televizní relaci, že jo, tak, kde, o který už jsme mluvili, kde zrovna jako bylo právě mluveno přímo o této kauze. A přímo rozhovor potom teda i s těma poškozenýma, to tam je běžně, tak jako vypadá to, že něco se prostě děje. Já ještě se vrátím teda k tomu Speranzovi, možná, že tím, že, jak jsem řekla, přišel s křížkem po funuse a něco tam upravil, aby to časově bylo aktuální, ale tam je ještě další motiv, jemu může jít i o peníze, protože možná, že bude potřebovat opravdu na soudy. No. Jo, vememe si v době covidové, jak se tam stavěla k tomu Meloni. Pokud vím, tak tam měla k tomu nějaký vyhraněný postoj. No, tak samozřejmě, když to probíhalo, že tak Meloni byla mimo a ta prostě jako, že byla proti tomu samozřejmě. No, tak ta tam měla, ta ani nešla, že jo, do té vlády, protože tam měla jedinou šanci, že se teda, že si nabere samozřejmě ty lidi. No, co se budeme povídat, jako v tomhle tom, jako ten postoj byl správný. Ano, udělala to, dobře v tomhle tom. Jako, to musíme říct, jako že byla při, že všichni jako byli úplně proti. Bohužel v té lize někteří ty poslanci, když to tak řeknu, prostě byli tak vystrašený, že jako to neodsuzovali, ale samozřejmě byli tam i ti, kteří byli proti od začátku, speciálně teda budu jmenovat Claudio Borghi Aquilini, který ještě dnes stále a úplně od začátku samozřejmě i třeba profesor Alberto Bagnai, to jsou oba dva velmi chytrý lidi, to jsou matematici a že jo, ty mají různý prostě ocenění právě, to jsou lidi, kteří si umí dát jako tyhle ty věci dohromady samozřejmě, takže jsou tady jako důležitý lidi, kteří stále zastupovali a pomáhali a byli za to, aby se prostě rozum. Za zdravý rozum. Ano, asi tak. Tak no. Asi taky měli nějaké vědecké poznatky, protože ten covid byl postavený vlastně mimo vědu. Jo, skutečná věda jasně mluvila o tom, že celá tady ta pandemie, že je to nesmysl a že jak probíhá skutečné očkování a tak dále, je to jenom ten fakt, že vlastně očkování se dělá vždycky jako prevence, když tohle to bylo násilné opíchání 90% Italů těsný. Ano, tak. Ano. To bylo znásilnění národa, ano. Protože jako vzpomeňme si, že se to vyhodnocovalo jako tak a prostě 90% šlo, takže to znamená, že to je úspěch, ale nikdo pak nebo ti, kteří toto že jo, podporovali, nebo kteří toto hlásili, tak samozřejmě neřekli, že spousta lidí tam šlo jak na porážku a kterým opravdu nic nezbylo, protože byli k tomu přinuceni, že jo, aby rodina se neocitla prostě pod mostem. Ano. Víme, i lékaři jako byli sfanatizovaní. Ano. To jako byli tam sfanatizovaní lékaři a byli tam samozřejmě zdravotnický personál. Já znám osobně hodně lidí z tohoto oboru, kteří opravdu tam šli prostě i s pláčem, protože věděli, že opravdu že to může nechtějí, nastat spousta komplikací. Ty si to samozřejmě je to hrozný, měli opravdu. Ještě. Je to takový násilí páchaný na národu, tak mi to trošku připomíná Třetí říši, jo, kdy ten nátlak na ty lidi taky byl naprosto bezprecedentní. Tak víme, my jsme to tady říkali, ty jsi to tady jasně opakovala, ty slova toho Draghiho, jak vlastně s čím přišel, jak zastrašoval Itálii. Bylo to nezapomenutelný.
Tak já bych to ukončila, tady to téma, Moniko, a ty tam máš další velké téma, a sice je to samozřejmě migrace, co jako jiného, to je Itálie, zažila v loňském roce obrovský nárůst, vlastně jako její boom. Co je zajímavé, to také bych se tě chtěla zeptat v souvislosti právě s tou migrací, že Senát dal tady píší konečně souhlas s dohodou o migrantech mezi Itálií a Albánií. Ty toho budeš mít spoustu, takže já ti dám teďka prostor, co je nového, co se tam vlastně děje s migranty a kolik jich bylo za ten loňský rok, ten skutečný počet, který zavalil Itálii. Dobře. Tak ano, to je jedna z nejvíce rezonujících věcí v denním tisku a na u různých informačních portálech, kde teda jako vedle teda těch náhlých úmrtí, že jo, mladých lidí, kteří se neprobudili a nebo kteří někde padli, tak je právě agrese migrantů a vůbec, co se týče tohoto témata. Odpovím ti, co se týče první otázky té Albánie, jako pro mě to není vůbec nic jako geniálního, naopak. Vidím to jako takovou jakoby falešnou ukázku, že se něco povedlo. Ano. Krátce jsme o tom mluvili vyloženě, když to bylo úplně novinka, to bylo vlastně po letních prázdninách Georgi Meloni, která byla v Albánii na dovolený a tam se prostě rozhodla, že jo, a domluvila se s Ramim, že jo, s premiérem, že teda dostanou Italové možnost dvou míst, kde teda bude nějaké to záchytné středisko a kam teda se budou moci dovážet ty migranti, kteří se ocitnou na palubách těch lodí pobřežní hlídky, který prostě už teda na svých nějakých různých ty migranti bárkách, že jo, se dostanou teda do těch výsostných vod italských a který teda budou jakoby naloženi na ty lodě, oni píšou zachráněni a říkám naloženi na ty lodě ty pobřežní hlídky. A vidím v tom takovou falešnou ukázku jako nějakého konání. Nevidím to vůbec jako něco jako pozitivního z toho důvodu, že za prvé to všechno bude financovat Itálie. Ano. Albánie se finančně na tom nebude vůbec podílet. Mhm. Albánie zůstane jenom takovej jakoby... No, že do toho bude moct jakoby koukat, jo, takový observer, takový, ten bude jenom sledovat, jo, ale všechno to bude financovat Itálie, úplně všechno, takže samozřejmě jako i to vybavení, všechno, co tam prostě k tomu bude, jediný, kdo na tom vydělá, možná ta Albánie, že možná ty potraviny pro ně budou kupovat tam a nebudou je dovážet, jo, takže tam jako... Tak ono to nebude zadarmo, může... jo, to nebude zadarmo, jako Albánie bude dostávat nějaké finanční prostředky, právě že umožnila, tam se jedná asi o 3000 migrantů, které by tam byly umístěny. No, on to ten premiér jakoby zaobalil, jakože je to na oplátku za to, jak se tenkrát v těch 90. letech to bylo, vlastně Itálie ujala těch albánských uprchlíků, který tam masově jakoby prostě přijížděli, že jo, na obrovský lodi a teď to tam prostě skákalo do moře a to byly masa prostě obrovská, jakoby takový exodus, jo, takže jako, že teda hodnej, tak, že jako ty Itálii, jako za to, že teda ona pomohla těmhle těm lidem, jejich, takže on jako pomůže zase zpátky, jakože se takhle oplatí to prostě ty Itálie, no prostě řeči, že jo, krásný okolo. Víme, že jako to na těch řečech prostě nezůstane, nicméně vidím to, jako nelíbí se mi to, protože za prvé teda ta Itálie bude stále, že jo, platit, tak jako by platila, kdyby byli v Itálii, bude platit ještě víc,
a ty nelegální migranti, podotýkám, protože to budou všechno nelegální migranti, přišli, nebo migranti, kteří přijeli nelegálním způsobem, tak už budou prostě na kontinentu evropském, že jo? Ano. Takže jako jestli budou prostě utíkat z CPRka, že jo, z těch různých zařízení v Itálii nebo tam, jo, jako, tak prostě budou tady, jo. Mm-hmm. Takže jako vidím to prostě opravdu jako neúčinný prostředek, jenom aby se ukázalo jako lidem, že teda se něco udělalo a že to udělala Meloni. Ale pro mě jediný způsob, který byl správně udělaný a několikrát to podotknul i právě v tomto kontextu i Matteo Salvini, že prostě ta migrace, tam to není o tom, aby se to překládalo, takhle tam jde o to, aby se to zastavilo. Jo? No tohle... Takže, a on je ten jediný, který to dokázal opravdu omezit na minimum. Ano. A tím pádem omezil taky na minimum ty mrtví na moři. Jo? Ano, to je právě to pozitivum, že takhle vlastně ti migranti, kteří se dopravují přes Středozemní moře do té doby, než je zachytí ty nevládní organizace, tak opravdu jsou vystavení povětrnostním podmínkám a i technickým problémům, které mají na těch jejich nafukovačkách, takže velmi často dochází k tomu, že skončí v moři a jak víme, neumějí plavat. Ale ohledně té Albánie se mluví, že vlastně tam bude vytvořené jakési evropské Guantánamo. Je tam zmíněno, jakým způsobem by byly, pokud nebudou legalizovaní ty migranti, tak jak by byli deportováni? Je tam i tady ta otázka řešená vůbec? Si myslím, že vyřešená nebude, ale jestli to řeší? No, jako tam to bylo ohlášené tak, že oni tam budou, prostě bude to identifikační, že jo, centrum, no a víme moc dobře, že tohle to je prostě naprosto jedna z nejtěžších záležitostí, jelikož oni jezdí, že jo, s popálenýma prstama, aby nemuseli, aby tam nebyly ty otisky prstů, jediný, který prostě nějakým způsobem dá se jako v nejkratší době ze všech možných těch procesů, tak to je možný ještě tak jako u těch Severoafričanů, že jo, Tunisko a tak dále, kde teda jako jakáž takáž digitalizace vlastně existuje, takže tam se potom nějak na to přijde, že jo, podle toho, jak rychle teda spolupracujou ty orgány, že teda většinou, to, a to říká policie, je to vyloženě veřejná zpráva, i sama policie to vydává dokonce i s videama a s podpisama a i s fotkama, že teda jako většinou opravdu z té severní Afriky jde o bývalé vězně. Mm-hmm, ano. Ano. Takže tam se tato přijde, no ale co se týče těch dalších, no tak to je prostě tak strašně složitý proces. Oni, že jo, samozřejmě nemají doklady, že jo, a lžou, jistě. Mají to naučený taky, že jo, mají vědí, co mají říct, to už mají poradce, ty neziskovkáři ještě předtím, než tady se nalodí, tak už přesně vědí, co mají kde říkat, že jo, takovat někomu nelupnou nervy a vyvalí teda pravdu. A přizná to, že mu tam prostě řekli, že musí říct tohle a tamhle, to se taky stalo už hodněkrát. Jistě. Dokonce. A jako bude to zase prostě jenom, jako, že tam budeme mít nelegály na krmníku. Ano. Vzpomeň mě i třeba Tunisko, kam jela Lejnová spolu s Meloniovou, aby domluvili v uvozovkách i řešení právě té migrační otázky, s tím, že to spojili samozřejmě s půjčkou, kterou by rádi Tunisku schválili, přislíbili jim to a tak dále, aby mělo Tunisko na splácení úroků, protože samozřejmě půjčky již dávno mělo, ale bylo potřeba splácet úroky, takže to takhle hezky zaobalili. Nicméně Tunisko se k tomu postavilo
negativně, tedy zády, a to je jedna věc. A druhá věc je, kdyby Tunisko mělo zájem, aby neodcházeli migranti přes tuto zemi do Evropy, tak by mohlo poskytnout spoustu hotelů, které stále fungují jako turistické destinace. A tam je ubytování opravdu přehršle. Takže by se to dalo samozřejmě tímto způsobem řešit, ale to vlastně ty země nemají o to zájem. Ty potřebují se těch lidí, zvláště když pak jsou to odsouzení vězni, tak těch se potřebují zbavit. Jsou to vlastně takové ty krky, které nemusí stát potom živit. Udělá to Evropská unie, udělá to Itálie. Takže asi jenom k tomu. Protože vidíme, že nějaká ta snaha, jo, je samozřejmě oslovovat i třetí země a s tím, že by měli pomoci s řešením tady toho problému, protože ti migranti pocházejí i tady z těch zemí, právě z těch třetích zemí a z Afriky a tak dále. Ty budeš mít nějaký přehled, kdo je odkud, kde vlastně, odkud přicházejí nejčastěji migranti do Itálie. Ano, tak jako co se týče Itálie, tak úplně nejvyšší číslo je Bangladéš, jako druhý ten, když budeme se dívat na ty příchozí tohoto roku, roku 2024, takže máme tady první Bangladéš, pak Sýrie, třetí příčka je Tunisko, Egypt, Pákistán, Eritrea, Etiopie, Súdán, Guinea, Gambie a další. Takže to jsou tak nějak, no minulý rok teda velice rezonovala třeba Pobřeží slonoviny, to bylo, to bylo vždycky mezi třetí, čtvrtou příčkou, maximálně pátou, tam bylo opravdu hodně těch příchozích, takže tam to takhle, jako, ale co se týče toho Egypta a Tuniska, to zůstává tak nějak stabilní na těch předních příčkách. Každopádně Bangladeš taky, to je taky zajímavý, že ten Bangladeš taky není hned jakoby takhle za mořem, že jo, tam prostě z Bangladeše lítají a letadlama přes tu do té Afriky a pak potom loděma. Takže tam to jakoby opravdu ten přísun je hodně velký. V Itálii speciálně teda, co se týče těch Bangladešanů, tak tady už opravdu je hodně těch lidí, který vyloženě potom dělají i to sloučení rodin, protože už opravdu hodně se jich tady jakoby usadilo, je jich tady opravdu hodně. Jo, poznáme to i v těch větších městech, ale nejenom v těch velkých, já oni většinou tam mají potom takový takový nějaký ty prodejci, že jo, z Bangladéše, jako jich, jich opravdu hodně, nebo i mají ty i kebaby a takovýhle věci, takže to není jenom věc teda třeba Tunisanů, nebo tak, ale i ten Bangladéš hodně v tomto tady zapustil kořeny v té Itálii a čím dál tím víc, ale samozřejmě do toho Bangladéše jako přijíždí i hodně právě lidí jakoby na černo a samozřejmě je to problém, no. Jinak jsi se ptala ještě kolik lidí přijelo. Vlastně celkem to bylo. Já jsem se ptala na to, odkud vlastně největší proud migrantů, kolik jich bylo celkem za loňský rok. Mluví se o tom, že to bylo o 50% více než ten rok předtím. Ano, bylo, určitě. Takže to odhadem. Akorát, že tady musím, tak už jsem si to našla, já to řeknu přesně totiž. Takže je to 157 652 za rok 2023 a ten rok předtím, v roce 2022, to bylo 105 131, takže opravdu o těch 52 500 přibližně víc. Jasně. Moniko, ty jsi taky mluvila o Pobřeží slonoviny. Přitom
minulém pořadu jsme tam probírali, že tam máte poslance, který má nějaký problém, hlavně teda jeho rodina byla odsouzená a je pod hledáčkem Interpolu, protože se dopouštěla nějakých podvodů a i obchodů s lidským masem a podobně. A tady ten člen, to je myslím poslanec, se právě účastnil celého toho a děsně to podporoval a té akce Meloniová, Lejnová a ještě ta třetí dáma, ale členka nějaké komise Evropské unie. On to kritizoval. On to kritizoval, protože on řekl, jako, že by tyhle to jako rozhodování, co oni rozhodovali vlastně o té Africe, že jo, takže by to měli udělat jako Afričani a ne oni. Mm-hmm. Jo? Nicméně mluvíme o človíčku, který se jmenuje Sumahoro a vlastně jeho manželka Adchíně je na domácím vězení, protože vlastně utratila miliony, které měli vlastně od Evropské unie a od Itálie a různě, že jo, tyhle ty neziskovkáři, tak to utráceli prostě ve svůj prospěch, jeho manželka hlavně za módu, že jo, za kabelky, Louis Vuitton a tak dále. Přitom jako vy nahlašovali, že jich tam je ještě víc, než tam opravdu bylo těch migrantů, o kterých oni, protože to je vždycky dle toho na hlavu vždycky se dostávají, že jo, ty peníze. Tak to bylo, A nicméně jako ty lidi opravdu žili jak hůř než zvířata někde tamhle, prostě opravdu tam bylo nějak bidonville úplně místo. Oni je otročili, oni je i otročili jako na polích a tak dále, takže Sumahoro... On byl zvolený od progresivistické levice a zelených, že jo, takže jsou tam vzali prostě ty ekologové zelení, že jo, který potom, když to docela brzo i potom jeho vlastně jmenování vyšlo ven, no tak ty už nevěděli, jako, jak se k němu teda jakoby obrátit zády, že už jako dělali, že to pod ní ne, jo. Takže samozřejmě velká kritika, jako to jste si nemohli zjistit, koho, že ho kandidujete, jo, to jste si to neověřili a tak dále. No. Ale už byl jejich, Už byl jejich, takže už je to jedno, protože on byl prostě jejich, oni ho tam ukazovali jak velkýho prostě nějakýho borce, který jako jakže oni ukázali, jo, teď on ze sebe dělal, jakože je jako největší prostě dělník, jakože ne, on není jak ty ostatní politici, tak přišel v zablácených holinkách do parlamentu a řekl, že jde rovnou spole. Pak jsme se dozvěděli z videa, že se na tom u toho pole ukázal asi 5 minut, že se tam jenom nafotil a pak od toho jednoho předáka tam, že si ty holinky vypučil a byly ty vypučený holinky, takže on si ani jako neutratil peníze za holinky, aby tam přišel ve svých. No, tak to je takový správný politik, jo, to je něco jako tady, když jdou někam, tak taky dostanou ty holinky a předvádějí se tam. Hele, ale mě by ještě možná malinko, to byl takový ten program Matej. To teďka se o tom nemluví, jsou jiná témata a tohle to trošku tak jako vyšumělo. Je to velice složité a náročné finančně, co se týká půjček od Evropské unie a tak dále. Opravdu jako velmi, velmi složité, my jsme to minule probírali, ale abych se teda jenom tak lehce k tomu vrátila, zda teda se o tom ještě mluví, anebo už ne. No tak jako nějakým způsobem se někdo o tom mluví, samozřejmě vesměs jako když se narazí na
na nějaké ty témata, co se týče biznesu a energie, protože vlastně ono je to, zase bylo řečeno, že to bude jako udělaný jako plán, aby prostě se zastavila nelegální migrace, že jo, a tak dále, a že se tam prostě udělají nějaké příležitosti, no ale tak i kdyby to všechno nakrásně mělo, jakoby, a teď říkám teoreticky, jako vidět, že se tam prostě bude dát investovat a že oni tam opravdu jako ty lidi budou teda nějak učit, školit a tak dále, dají tam prostě ty peníze, kam mají přijít, tak tady mluvíme o horizontu minimálně nějakých 10 let, než se něco vůbec udělá. No a těch 10 let jako co, že jo? Takže to je jedna věc, no druhá hlavně jako to je něco jako s tím Tuniskem, že jo? Tam jako se řeklo, že se jde dávat půjčka na Tunisko, že jo? A víme, že to byly půjčky vlastně, aby se zachránily banky. Jo, takže tady taky samozřejmě se jedná o to, že aby se vytvořila v Itálii taková jakoby hlavní žíla, co se týče teda těch energií z té Afriky. Jasně. Moniko, bavili jsme se tady o kvantech migrantů. Samozřejmě, že s přílivem těchto lidí také přibývalo a přibývá různých deliktů a podvodů, zločinů a tak dále. Co v Itálii, jak to Italové snášejí? No tak jako Italové to už nesnášejí, že jo, ale jako prostě děje se to furt. Furt jako ještě existují věci, něco jako je dvojí metr, protože bohužel ty magistratury, že jo, ty jsou stále jakoby obsazený těma, který tam byli předtím, že jo. Hmm. Takže, ale je fakt teda, když tady otevřete prostě noviny, jako tak něco, co se do těch novin dostane, nebo jsou tady třeba slušný informační portály, kde se teda snaží jako opravdu ty věci, které se dějí, zaznamenávat. Takže když se tady podíváte, já třeba jsem se podívala dneska, jsem se tady podívala na informační portál, ale teď tady čtu prostě, že teda 16. února, že jo, tedy dnes, Neapoli, policisté při teda běžný jako projížďce, že jo, kontroly v autě si všimli muže, který sledoval ženu, no a potom, co jí teda chytil zápěstí a vyrval jí mobil a začal utíkat, no tak ho samozřejmě teda dostihli a zjistili, že teda se jedná o 19-letého Maročana, který už má samozřejmě záznam v rejstříku, jo, nicméně a byl zatčen za loupež a za ublížení na zdraví, protože samozřejmě jako se to neobešlo, jako že by si ten telefon vzal jako jemně a tak jasně dále a utíkal. Zloděj, no. No, podíváme se dál, 16. února stále, že jo, zase úplně jiný typ deliktu, o který se třeba nemluví, jo, to není jenom, že chlapi, ale třeba tady i ty ženský, jako jo, tady třeba ty dvě Maročanky v Modeně, jo, ty prostě dělali takový ty delikty, jakože fingovali prostě jakoby bouračku, jako takový, jakože že se odře auto, jo, no tak tam zincenovali vlastně kolizi, ano. No a toto bylo zrovna teda s Fiatem Punto, kde náhodou teda v tom autě seděli dokonce jejich jakoby soukmenovci, když to tak řeknu, taky Maročané, manželský pár. No ale tak to je samozřejmě, že jo, nezastavilo, aby se snažili okrást, no jenže oni se bránili, že jo, no tak jako tu manželku toho v tom autě teda okradli a samozřejmě velmi agresivně, takže měla celé jako zraněný i obličej. No a ten manžel se pokusil jakoby zablokovat, takže vylezl na kapotu toho auta a byl vláčen asi 200 metrů a tam teda jakoby, než teda upadl, s tím, že mezi tím jako se podařilo
zavolat policii, karabiníci přijeli a ty je tady dostihli s tím, že teda z těch byl, jako tam byla ještě třetí komplická, oni chytli teda ty dvě, takže po té třetí se pátrá, ale nicméně v autě teda zabavili, že jo, ty ukradené věci, peněženku, co patřilo těmhle lidem, a našli tam ještě další jako věci z rozkrádačky. Nicméně teda tyhle ty z toho auta byly ošetřený, že jo, na první pomoci ty paní bylo 32 a ten Tatra měla jako vážné odřeniny a ohmožděniny v obličeji a ten její manžel utrpěl po pádu prostě mnoho úlomkovou zlomeninu zápěstí pravýho, že jo, a další pomaženiny. A takhle to je dál, to zase další problém zase z jiného jakoby typu agrese, ty dětský gengy, ty baby gengy, to je něco šíleného, to je furt, to je neskutečný. Teď jsem se zrovna bavila s jedním politikem z Verony, ten tam právě měli teď během týdne, že tam naběhli na kluka 20-letýho, že nechtěl jim dát peníze, jo, Itál, tak ho tam začali, skopali ho, oni vždycky tě skopají do kuličky, prostě jdou pěsti, jako kopance jim jedno kam, jo, takže tam toho kluka, to bylo i jako dokonce, že jo, na těch kamerách, těch kamery je spousta, takže to ani o tom člověk neví. No nicméně na kamerách to byl vidět i ten záznam, že tam teda běžel nějaký řidič autobusu, mu pomohlo, takže utekli, jo, a tak dále. Ale tady třeba mám ze včerejška čla z novin. Ve Florenci, že jo, ty se přiblížili tady nějaký tři Italové, těch bylo pět, že jo, mladý samý, no a jako přiblížili, jsou úplně v pohodě, hele, a kolik, že je hodina tohle tamhle, protože samozřejmě si vytipovali, že dneska, no ale tak jako mladý většinou nenosejí hodinky, každý koukáme prostě, já taky teď už vlastně ne, že jo, protože mám hodiny na mobilu. Jo, na mobilu. Takže oni tohle to právě jako se zeptali na ten čas, no a to jako vidí v klidu, že jo, a tohle mládež, no tak vytáhnu mobil a aby jim řekl, kolik je hodin, no a najednou lub ho, že jo, dva ze zadu, že jo, chytli ho, vyrvali mu mobil, že jo, to a tak zajímavý, dále že prostě a už to jelo, jo. Takže taky jako je dopadli teda, no, ale mezi tím jako, nebo chvilku předtím, že jo, tam z blízkého místa v té Florencii taky jako další byl zásah, teda pokus o krádež, ale ten byl teda neúspěšný, protože tam jako normálně přišli zase manželé 40-letý, že jo, někde u nádraží a tam prostě přijdou, že jo, je jich víc samozřejmě, na farovku ti řeknou, dej nám všechno prostě, co máš, že jo, a nazdar bazar, no, ale tím, že teda jako ten manžel jako prostě se zachoval tak, jako že reagoval agresivně proti ním, tak tý jeho ženě se podařila zavolat policie a tím, že vlastně okamžitě měl štěstí, že byli hned nějak blízko, okamžitě byla prostě slyšet houkačka, že, takže tyhle ty, jako, co přepadali, tak utekly, ale furt to byly jako tyhle ten stejný typ jako lidí. Jo. Ano, stejný systém, jo, vždycky máme gang, ještě, který přepadá, že nějakým způsobem, tak jak oni se ale to teda jsou všechno, ale to jsou i nezletilí právě a oni někdy mají třeba, to není jenom v pěti, v sedmi, oni si dávají třeba i různý jakoby srazy, takže je třeba 50, jo. No a to si umíte představit, když oni projdou prostě tím městem, co jako je, tamhle rozbijou, tamhle, jo, to je šílený, oni chodí hodně rádi jako k jezeru Garbskýmu, no, například, to Sirmione. Já bych jenom máme chtěl další typologii, no, povídej. Já bych jenom chtěl říct, že když se tohle bude dít u nás, tak pak, že to nebude opravdu v masivní míře, tak všichni to budou omlouvat a budou říkat, to je jenom pár případů, to se nic neděje, to je teďka jako s tím kratonem, taky hodnotový uživatelé sítě X taky říkají, že to bylo nějakých 15 případů a tak dále. Ale máš na mysli HHC, jo, medvídky. Ale v momentě, kdyby jeden člověk řekl nějaké zakázané věty ohledně
konfliktu na Ukrajině, tak byť by to byl jeden člověk a slyšeli by ho dva lidi, tak by ho všich, tak by ho udali, přijali by policie, nebo byste vyvěsili nějakou vlajku, která se nám teď momentálně nelíbí, tak to policajti by byli tady do půl hodiny, to všechny zrušuje. Ale v momentě, kdy jde o nějaký drogy a prostě tyhle ty věci, které my podporujeme nebo tolerujeme, tak je nám to jedno. To bude to samý, jestliže se tady něco takového stane, tak se řekne, ale to je jenom pár lidí, to je náhoda a oni byli vyzývaví a oni tohleto a oni si na ty věci nedávali pozor. Teď vlastně máme tak jako bezpečno a můžeme být v klidu, jo. Podívej se na vraždu v Brně, jo, kde teda Ukrajinci nebo Ukrajinec zavraždil Cikána, co pak všechno teda následovalo. A dilema naší policie, co má dělat, jo? Protože tam byl Rom a Ukrajinec. No to je kombinace, kterou teda těžce zvládali. Ale já bych ještě se vrátila k té nudící se mládeži, která se takhle poflakuje a de facto nudí se, jo, a dělá takovýhle věci. Je to takový, skoro bych řekla, fenomén. To jsou opravdu, to je mládež, jako která nemá budoucnost. Nic dobrého se od takových, bych řekla, výrostků očekávat nedá. Rozhodně nic pozitivního. A mě by i třeba Moniko zajímalo, co ve školách, jo, jako jak tam se chovají, protože víme, že v Itálii došlo k napadání učitelů. A teď je tam nějaký případ, kdy žáci sedmé třídy kamenovali učitelku. No a nejenom to, tam například taky během posledních, já bych řekla, 20 dní, protože teď se samozřejmě nespomenu v rychlosti na datum, jelikož tady je to hodně let a prostě učitelka skončila třeba na pohotovosti se zaraženým prostě tím řezátkem jakoby v paži, jo? Ano, jo, to je pobodání. Pobodání, tak. Na druhou stranu zase skončili na pohotovosti třeba učitel, který ho zmlátil rodiče za to, že napomenul jeho syna, jo, nebo to se taky děje. Jo. No a nebo jak bylo to setkání té katolické mládeže, to se bylo také v Itálii, že jo? A jak tam hromadně znásilnili ty migranti, ty holky. A to je zajímavé, že tam skutečně je i otázka, to si to tam ta služba, která to pořádá, nevohlídá. To mně přišlo teda opravdu, že nejenom, že se tam pustí tyhle ty živly, ale že vlastně těm, kteří to pořádají, je to tak jako volný, že ono to nějak bude, ono to nějak dřív fungovalo, takže na to víc nedohlídneme a bude to prostě. Asi nechtěli diskriminovat jiná náboženství, takže si tam v podstatě zadělali na takovýhle problém. To je zajímavý. No? Co se týče diskriminace náboženství, to je taky docela dobrý téma, když to teda spojíme samozřejmě s těma školama, protože teď mluvíme o těch školách. Jo, tak mluvili jsme o tom, že jo, že třeba tamhle paní učitelka na Sardinii, která prostě před Vánocema chtěla, aby si jakože se děti prostě naučili takovou tu vánoční náboženskou písničku, že jo, no tak ta byla prostě suspendovaná, protože to se samozřejmě nelíbilo někomu, kdo tvrdil, že je ateista, někomu samozřejmě, že není tohoto náboženství, prostě Vánoce, jo, na ty si musíme dávat pozor, ale to, že tenhle měsíc, jako nebo jako je to z 20. ledna případ, ale samozřejmě provalilo se to až teprve v někde 9. mám takový dojem února, jo, takže vlastně nedávno, před týdnem, dejme tomu, jo, že tamhle na státní univerzitě v Miláně, ano, se konala prostě jako akce, jakoby oni to nazvali, že tam byl leták a tohle nová vize rezistence, palestinské rezistence. A teď tam prostě mluvila nějaká
autorka knihu, že jo, Bahar Gáza a moře Gáza, takovýhle věci, projekt nějaký, že jo, nějaká parody, Cecília parody, mluvil tam vlastně analista terorismu a těch nějakých těch ozbrojených skupin nějaký Garofalo. No a mluvil tam, že jo, co se týče politických věd, týkající se teda Palestíny, nějaký Ibrahim Youssef, pak tady aktivista, že jo, nějaký aktivistka palestinská, ta Leila, o kterých se píše často tady. No a co myslíte, jak to probíhalo? Normálně, a to jsou videa, protože samozřejmě někdo to naštěstí natočil, že jo, protože aby jsme to taky dozvěděli, jak to probíhalo, takže tam vidíte prostě že jo, posluchárna, že jo, nevím, jo, jako na univerzitách jsou to větší místnosti, no a vlastně katedra a teď tam palestinský vlajky přilepený, ano, že jo, před tou katedrou, no a tam nějaký imám prostě, tam normálně jako v arabštině čte z Koránu, normálně tam probíhá jako čtení z Koránu, pak tam nějaký Ital, že jo, do toho v italštině, jo, takže jako to je úplně neskutečný. Tady se nesmí řešit Vánoce v Itálii, aby se neurazili náhodou nekatoličtí nebo nepřítele Vánoc a nedej bože muslimové a tak dále. Jako ještě jsem neviděla, jako že by se teda proti tomu bouřeli nějaký třeba děti, které pocházejí z Tibetu nebo tak, jo, jako z těch jiných států třeba, nebo že by se Číňani proti tomu bouřili, to jsem taky neviděla. A těch Číňanů je tady taky docela dost, jo, ale to jsem nikdy nic neslyšela. Naopak, jako, co já znám tady Číňany, tady, kde bydlím, tak jako ty děti taky nejsou, že jo, všichni katolíci, oni tam mají ty svoje nějaký různý, ten buddhismus někdo, že jo, a tak dále, jo, ten buddhistu jsem tady neviděla, že by se teda bouřil proti tomu, vždycky jenom muslimové anebo takový ty sluníčkáři, který tvrdí, že ateismus a že trvá noce, že je jako prostě, že to na školu nepatří, jo, ty Vánoce, takže se nesmí už jako dělat pomalu vánoční stromeče, sundavají se kříže, že jo, z těch škol, přitom v té Itálii to k tomu patří, prostě je to stát, kde je Vatikán a všichni prostě tak, jako to tady bylo, že jo, nikoho to neurazí, když to tam visí, že jo, jako já osobně, jako mě to opravdu úplně jedno, že to tam je, naopak, jako bych to tam nechala právě proti tomu, když ty muslimové teda jako naschvál jako se snaží diktovat regule vlastně v těch školách, že ještě se nesmí třeba podávat vepřové maso v těch školních jídelnách a takových, jo, to si dovolujou. Tyhle ty věci samozřejmě, já budu říkat sluníčkáři, aby jsem neřekla nějaký jako nevhodný výraz, vy si myslete všichni jakoby svoje. A tak ty je v tom ještě podporujou a tady nakonec v Miláně probíhá prostě v arabštině Korán, tamhle palestinský vlajky a to je všechno v pořádku. Ano, to je v pořádku. To je úmysl islamizace Evropy. Já bych jenom, Martine, já ti hned dám prostor, já bych jenom řekla, že tady ty sluníčka se chovají podobně, protože to jsou vlastně odpadlíci od Boha. Jo, to jsou, ty nemají žádné vyznání, to jsou barbaři. A mně to přijde takové přirovnání, jakože nejhorší nekuřák je odnaučený kuřák. A tohle vlastně je něco podobného. To rodiče tady těch dětí byli nebo jsou katolíci, tedy křesťané, a oni, kteří odpadli, vlastně jsou ještě horší než cokoliv jiného, ještě horší než muslimové. No jo, že podíváme se do České republiky, tam spousta
vlastenců nosí ty vlaječky české a řvou Free Palestina, Free Palestina, já jsem s Palestinou, ne, já jsem s obyčejnýma lidma, ale já jsem s Palestinou, jo, takže já si myslím, že kdyby byly nějaká třeba akce na tuhletu, že bude v Itálii něco na podporu Palestiny, byly by tady autobusy, tak spousta takzvaných vlastenců by tam rádo odcestovalo, aby podpořili Palestinu. Takže já si pamatuju na jednoho takového zpěváka, ten se taky honosí tou palestinskou vlajkou, no úžasný to je, takže nejenom sluníčkáři by dorazili, ale někteří takzvaní vlastenci by také dorazili a rádi podpořit Palestince, že jo? No, s tím, že si je vemou každý domů, že? To je vůbec nejlepší. Tak asi. Já bych pomalinku, protože jsme se dostali na 18. hodinu, takže bych teď chvilinku to přerušila, naše vysílání. Dám slovo Martinovi, který pro vás připravil nějaké písničky a po nich budeme pokračovat dál se studiem Itálie s Monikou Pilony na další témata, která tady máme. Tak jsme tady opět zpět. Druhé hodince našeho Vy jste dostali takovou tu neplánované ticho. Ano, to se omlouváme, opravdu technika, jak jsem už na začátku našeho pořadu říkala, tak nás tady zlobí a budeme jí muset domluvit. Asi tak. To je takové, to je ta umělá inteligence. No, doufám, že nás slyší Monika. Moniko, jsi tam? Tak, to by snad nás měla slyšet, ale já doufám, že ano. Monika tam možná něco studuje. Ne, já jsem tady. Jsi tady výborně, tak, Moniko. Tak, už se slyšíme, tak, dobře. A že to nám zůstalo v pořádku, takže aspoň to. Tak my jsme, co tam máte dál? My jsme skončili s jedním tématem, můžeme pokračovat třeba další, Moniko, to se týká Legy a týká se to Matea Salviniho. Já jsem se chtěla zeptat, jak jeho kauzy pokračují. Protože Matteo Salvini vlastně pořád je sevřen tou knutou těch soudních jednání a hlavně těmi progresivistickými různými hnutími a aktéry, kteří by ho hrozně rádi odsoudili za to, že je vlastenec. A jak to pokračuje všechno? Pokračuje. Stále to pokračuje, bohužel. No. Na dlouhé lokty to bude. Je to na dlouhý lokty, takže to stále pokračuje. No nicméně, nicméně on je vlastně, má ministerstvo dopravy, minister dopravy a má spoustu plánů, včetně přemostění z jižní části Itálie přes Mesinský průliv na Sicílii. Jak to vypadá a s touhle obrovskou akcí? No, podle posledních zpráv se na tom stále dělá, všechno pokračuje to. Samozřejmě ti, kteří nic nedělali, a nemluvím tady jenom o nějakém třeba takový důležitý, jako závažný nebo komplikovaný stavbě, řeknu komplikovaný v tom smyslu, že je to přece jenom úplně zase něco jiného, než udělat třeba most přes řeku, že jo? Ano, je tak, to obrovská akce. Je to obrovská akce a byly tam velký konzultace s největšíma profíkama. Vidíme, že tyto stavby jako v Japonsku, v Ázii, že jo, v Číně, jsou mnohem větší než ještě toto, takže ty technologie jsou jiné v tuto dobu, než třeba byly před 30 rokama. Takže jako toto prostě takovej velký projekt, ale nicméně samozřejmě souběžně běží ta obnova vlastně těch mostů a nebo výstavba dalších tratí tam, kde opravdu to chybělo.
a kde toho bylo málo, nebo ty projekty, které byly jako vyloženě i na území Itálie a ne přemosťování, ale vyloženě práce, které byly úplně zbytečně blokované, protože se tam samozřejmě zastavovaly práce z určitých různých já nevím, důvodů, že jo, někde tam byla korupce, že se ty peníze třeba v minulosti rozkradly, někde tam prostě byly, že jo, zase jiný, že tam zase třeba byly ty zelený, který všechno blokujou, že jo, který by nejradši s tím mobilem jezdili na oslovy, že jo, a měli na hlavě solární baterie, aby se ho mohli nabít, protože nevím, jestli už teda pochopili, že v těch jeskyních jako ten elektrický proud není. No, nicméně, jako v tomhletom, co se týče práce, jako takový, že jo, výstavby těch infrastruktur a tohle, tak to se vede velice dobře. A musím říct, že teda jsem mluvila s lidma, který se jako k Salvini mu nijak nevyjadřovali, žili si svým životem, ale byli to lidi, kteří prostě bydlí v odlehlých částech Itálie, kde teda jako nějaká, jako ona není pořádně práce jako ve městě, že jo, a co si budeme povídat někde v nějaký odlehlý části, tam jako není vůbec šance, takže tím, že se tam otevřely i na takových místech různé práce, tím pádem se vlastně dostane i pracovního místa lidem místním tam, takže jako jsou lidi velice spokojení. Já si myslím, že on si vede velice dobře tím, že teda se naprosto věnuje tomu svému ministerstvu a v Itálii si získává opět popularitu, co se týče konkrétních skutků a ne nějakých jakoby že teda slibů. Jasně. A to neznamená, že by se samozřejmě vzdal ještě jiných jakoby témat, který on sleduje. Teď se zase opět řeší v Itálii, že jo, rodič jedna, rodič dva, protože on v tom roce 2019 prosadil teda, že bude na těch úřadech jako jméno matky, jméno otce, no tak znova tady už jsme zase znova, tady tyhle ty druhý si prosazují prostě ty duhový rodiny, jako oni říkají duhový rodiny, jo. Mm-hmm. Tak ty si zase prosazují opět, prostě cítí se být rodiče. Diskriminováni. Cítí se být prostě velice jakoby ublíženi a chtějí prostě, aby ty děti měly jako v těch formulářích rodič jedna, rodič dva, no, takže zas tady řešíme blbosti prostě. Jo, já ještě jsem chtěla říct, samozřejmě, protože na tohle jsou vyčleněné peníze a to je vlastně ta likvidace bílé Evropy, tak jako zatím stojí neziskový sektor, peníze Serešovi a tak dále, je to zvrácenost. A já bych se ještě ráda vrátila k tomu mostu, protože mě je zajímavý to, že vlastně to byl takový sen zemřelého Silvia Berlusconiho. Ten měl tu vizi právě tady toho projektu mezi Itálií a Sicílií. Jinak to financování je také zajímavé, protože na to je vyčleněných 10 miliard eur. A vlastně už je to všechno v takové fázi, že se to rozjíždí s tím, že samozřejmě ty projekty a tak dále jsou napadány těmi levicovými, zelenými, levicovými progresivisty, levicovou aliancí AVS a oni hází klacky pod nohy, ale Salvini se k tomu vyjadřoval tak, že tento most, že bude vlastně píchou všech Italů a že strana ne je nestoudná, protože nevyhrává u volební urny a tak využívá soudy a všechno možné, aby zastavila práci, která přinese
takhle rozvoj a hlavně zaměstnání pro spoustu lidí. Že jo? Takže asi tak. Salvini se nedá v tomhle zlomit, aspoň tak, jak se vyjádřil. My mu přejeme, aby to všechno dotáhl do zdárného konce. Určitě mu to velmi pomůže. A to je také důvod té závisti těch opozičních stran, které to těžko zkousávají, to, že vlastně takovýhle populární projekt zároveň i tomu Salvinimu otevře úplně jiné možnosti, co se týká volebního elektorátu. Určitě ta popularita, tak jak už si o tom mluvila, bude ještě větší. A to je právě trnem v oku vlastně těch opozičníků, tady těch bláznů, těch magorů, tak jak jsi mluvila, kteří všechno normální, co vlastně Salvini během té části té své účasti ve vládě předchozí, tak vlastně co zařídil, co čemu pomohl, tak oni to chtějí zničit. A to je konkrétně tak, jak si teď zmiňovala právě ta šílenost s rodičem 1 a rodičem 2. Ale tady asi Meloni zřejmě bude mít absenci toho, co slibovala, a nebude se tomu některá bránit. Nebo možná, že bych se mýlila. No, tak většinou souzněla s náma, co se týče teda té tradiční rodiny, tak uvidíme, jak se to dál bude vyvíjet. Jen podotknu, to bylo několik otázek, kterými přišly, tak to rovnou řeknu tady v rádiu, že ten proces s Matteem Salvinim, když se o tom bavíme, bude 22. března, jo, další, takže to je taková informace konkrétní navíc. Jasně, no, tam určitě se zase dostaví nějaké ze Španělska, jak si už zmiňovala ta jeho oblíbenkyně, která se snaží celou dobu mu jakkoliv uškodit, tak určitě si zase udělá cestu do Itálie. No jasně, no. Potom, co se jim nepovedlo tam dostat Richarda Gera, tak který se tady tak pěkně promenádoval, aby si udělal reklamu na lodi a fotil se tam s migrantama, který měli na sobě navěšenýho spousta zlata, satelitní odpudivé mobily, že jo, smartfony, že jo, no tak to bylo něco neskutečného úplně. No jasně, já si myslím, že spousta lidí se dívá teďka na Richarda Gera tím prismatem toho jeho předvádění se a podpory migrace do Evropy. Musím říct, že spousta lidí, který znám, tak se opravdu jakoby otočilo k tomu herci zády a už teda nesledují ty jeho filmy. Prostě se jim úplně znechutil. No, já si myslím, že prostě jo, vidíš ho úplně jinýma očima. Jo? Jo. Už to není takový ten báječný kladňák a to, tak ne, už je to člověk, který nehledě na to, že on je to takový demokrat ještě. Jo? Demokratické smýšlení, globalismus a tak dále. Ne, to jako opravdu Hollywood je prohnilej a oni jsou zhejčkaný a utržený od reality. A hlavně peníze, že jo? No, jasně, prachy. Ty jim nikdy nesmrdějí, že jo? Ano, je to tak. Čím víc, ještě tím víc. Vrátila teda k tomu rodiči 1 a rodiči číslo 2, protože Římský odvolací soud zrušil dekret právě ministerstva vnitra z roku 2019. Ano. To je to, co se říkala. To jsem říkala. Správně, jo. A který místním úřadům zakazuje používat na průkazech totožnosti dětí genderově neutrální výraz rodič a ukládá jim povinnost uvádět matku a otce nezletilého. Takže to je vlastně informace ze včerejška. Jo. Ano, to je informace. Familie Arcobaleno, zastupující rodiny s rodiči stejného. Duhový rodiny, no. Duhový rodiny, ano.
Ano. Tak tohle to jsou takový problémy, které se řeší i tady, že jo, to zde manželství pro všechny, to je prostě tady ta zvrhlost, jo, jo, ožením se se svým křeslem, nebo podobně, jo, takovýhle prostě naprostý nesmysly a zvrácenosti, ale ono se to ujímá v hlavách mladých lidí, ty prostě chtějí být hodný, tolerantní ke všemu a nechápou, co vlastně, co všechno, ty důsledky toho, jo, oni si to vlastně ani nedovedou, nemají žádné zkušenosti, nenechají si poradit staršími rodiči a tak dále, protože oni přece mají ta svá práva a rodiče jsou už starý a to je právě to rozdělování té společnosti a de facto zneužívání tady těch hodně zranitelných. Martin, ty k tomu něco řekneš? No, já k tomu řeknu jednu věc, že to je ta svoboda. Jo, to je ta svoboda, že vy mám sice, vy se nesmíte vyjadřovat k nějakým aktuálním palčím tématům, ale můžete se svobodně rozhodovat o takovýhle věci. Ty jsi četl docela zajímavou věc nějaké paní učitelky, která právě se zmiňovala o tom, kdo je nejvíc ovlivnitelný. Nejvíc ovlivnitelné jsou podle jedné paní učitelky, která vystupovala i na Svobodném rádiu, tak jsou ovlivnitelní třeba autisté, kteří, jak víme, mají prostě ten řád a je zajímavé, že oni tu propagandu střebávají do sebe, protože to je takový prostě jasný a pořád se to opakuje, jo, a takže oni potom nemají žádný kritický myšlení, prostě nabiflujou si to, nemají žádné prostě, že by si něco ověřovali myšlení, a podobně a tak dále a tak dále. Ono teda to slovo kritické myšlení slyšíme na mainstreamu, takže ono to je takový... No ale pod jiným, jak si něco jiného... Tam to znamená něco jiného, že jo? Kritické myšlení je tam vlastně stádnost, že jo? No jasně, jediná pravda. Takže asi takové, to je ten problém, že ti lidé, kteří prostě mají nějaký tenhle ten problém, který prostě sužuje na mentální úrovni, tak prostě na tohle jsou náchylní, že prostě... No a čím méně vzdělaní jsou mladí lidé, jo, víme, že vlastně politika do školy nepatří, ale to se nedodržuje a děti jsou ovlivňováni. Hmm. Takže samozřejmě, že každý den dostávají nebo v určitých periodách dostávají ty pilulky toho, jak mají uvažovat. A já si pamatuju, že jako my, jako děti, jsme samozřejmě dostávali taky. Jo. Jako právě proto vlastně pak po revoluci bylo uzákoněno, že škola musí být apolitická. No, jak vidíme, tak se to opět nedodržuje, protože kdo má moc, tak může veškeré zákony měnit a různá nařízení a tak dále. Pakliže se jedná o to, aby byly děti správně směrovány, aby měli tu správnou ideologii, tak se tomu podřídí všechno. Na druhé straně, pokud se vyskytne nějaký problém, jako je třeba problém s medvídky a cukrovinkami obsahujícími HHC, což je uměle vytvořená látka, která ovlivňuje psychiku, tak tady stát naprosto selhává. Stát neplní svoji úlohu. Ministerstvo školství a ministerstvo vnitra měly okamžitě zasáhnout, protože tady se jedná o ohrožení dětí, jak po zdravotní stránce, tak i mentální. A tady měl okamžitě stát zasáhnout, neudělal to. Pochybil. A teď se to bude snad s tříměsíčním nebo s nějakým spožděním teda uvádět to, že by to mělo být zakázané, ale ještě je otázka pro toho dosahu, kde tedy se to bude moci koupit. Prostě tady se jedná o to, že děti mají být zlikvidovaný. Já to takhle chápu, že je to takový zásadní zásah na zdraví dětí. Jsem dokonce četl, že ten zákaz má být teda jako být dočasný a že pak se teda nějak uvidí, jestli teda
jestli teda to jako přetrvá, no nebo ne, protože oni samozřejmě tam je zase to, ten lobbying těch výrobců, ano. kteří zase tvrdí, že to vlastně pomalu je neškodné, přitom když se dočtete, tak vlastně... Tady byly tam... jasně případy toho, že děti musely být hospitalizovány, protože byly úplně jako mimo sebe. No, když někdo potom je mimo 24 nebo 48 hodin, no tak to je docela síla, to si myslím, že po jedné skleničce alkoholu jen tak nestane. A jestli tady nějaká pirátka tohleto srovnává s alkoholem... A tvrdí, že alkohol vlastně ještě je horší, no tak ano. Alkohol určitě nepatří do rukou dětí, nicméně jako nikdo pakliže ochutnal to, nebo tak vlastně po tom alkoholu nevím, že by byly takhle katastrofální situace, že dva dny prostě musí to dítě být v nemocnici hospitalizováno. Jo, a hlavně je to přístupné vlastně v automatech. Ty děti si to mají k tomu přístup a to je asi na tom nejhorší. Jako alkohol dítěti nikdo neprodá. Pokud vím, tak v automatech se neprodává alkohol. A alkohol se nesmí prodávat mladším 18 let, kdežto u toho automatu. Tam to tak prostě je jednoduché. Že? A víme, že je to zakázané ovoce svým způsobem, což děti samozřejmě láká. A je zajímavý jedna věc, že se tady na druhou stranu razí taková ta věc, že se zakážou energetické nápoje a netvrdím, že tom při nějakým nevhodným užití to samozřejmě může mít zdravotní problémy, nicméně oproti HHC je to poměrně jiná liga, takže to je zajímavý, ale to sluníčkáře zrušuje, ale tyhle ty takzvané bombonky, nebo co to má být, tak ty... Tým nevaděj. No, je to první krok ještě k dalším vlastně drogám, jo, jako je konopí, no a pak ještě dál. Ten návyk tam může být tímto vypěstován. A to je na tom strašný. Určitě jste všichni viděli, jak vypadají ulice v Los Angeles, jo, pokud tam teda není zrovna pozván čínský prezident Xi, to jako to se vyčistilo, ale ten problém s těmi slamy a ten se rozšiřuje po celé Americe. Určitě jste viděli záběry na sfetované lidi, kteří se válejí po ulicích, chodí tam jak duchové. Tak tohle je tady vlastně takhle nastartované. Jo, to jsou ty konce a já bych se toho fakt nechtěla dožít. Takže já to ukončím. Je to... téma, které ještě bude hodně dlouho rezonovat ve společnosti. Já doufám, že rodiče budou zodpovědně informovat svoje děti a že k takovým případům jako docházelo, už nedojde, ale říkám, stát tady v tom směru selhal. Tady mělo být okamžitě zjednán pořádek. Tak. Ono, když se podíváme, co se v té škole děje, například nedávno na CNN Prima News psali o případu ze Slovenska, kdy před rokem vlastně nějaký žák jedné školy spáchal sebevraždu, napsal sebe dlouhý dopis o tom, o těch důvodech a zmiňoval to, že ve škole ho šikanovali spolužačky, takže jako ono je potřeba taky se na to podívat, že by se spousta lidí mělo zajímat o to, nejenom řešit mobily u dětí, ale jak se prostě jejich děti, jejich vnoučata ve škole chovají, co mají za kamarády, jak jaké mají hodnoty a tak dále. A ne prostě jenom něco tak jako líbivě. Jo, ono je to hezký, všichni se tam na tváři strašně hodný, ale co dělají ve škole, jak se chovají mezi kamarády. Jo. Pak jsou tam takovýhle případy a dokonce ten chlapec měl skočit ze střechy a tam se údajně prý schromáždili před tou střechu a řvali na ně, ať skočí, že to je srap a takovýhle věci. No, jako to je ta sluníčková generace, jo. A holčičky si myslí, že jsou princezny, takže prostě můžou šikanovat spolužáky, spolužačky, jo, a to je v pořádku, jo. A to ani nechci spekulovat nad tím ty okolnosti kolem té střelby, jo. To vůbec, jako to už... No jasně, no prostě naše školství inkluzivní je svaté v uvozovkách, ironicky myšleno, jo, to za nic nemůže.
A naprosto souhlasím tady v tom s tím, než to odvolal Jirka Kobza, že jsou to následky inkluzivního školství. Ano. Ale to jsou takové problémy, které, já bych se teď vrátila, už jsme se tady řekli něco, do Itálie. Jestli nějaké podobné problémy, Moniko, řešíte i v Itálii? No, tak jako těch problémů tady je podobných hodně. Dá se říct, že to bude asi zřejmě minimálně celoevropský problém, nebo alespoň teda v Evropské unii, protože bohužel tak jako ta, jak bych řekla, ta společnost, že jo, je nějakým způsobem podrobena jakémusi diktátu, který jako by chtěl vlastně všechny stejné státy, že jo, nějakým způsobem dát do škatulky, do jedné škatulky, i když samozřejmě v různých odvětvích to není možné, ale je tady právě ta různá propaganda, právě ty dvojí metry a je tady vlastně hlavně chybí tady právě i ta výuka jakoby té třeba té občanské nauky jako takové, třeba v Itálii to dlouhá léta nebylo, tady se to snažil, že jo, nějakým způsobem začlenit Matteo Salvini, protože v těch dětech se nijak nepodporuje jakoby i za prvé ty znalosti, že jo, a za druhé vlastně i ta hrdost, že jo, ta jejich identita jako taková. A to je strašně špatný, tohle ten globalismus na to má vyloženě velkou míru, nebo zasahuje velice do toho školství i tím, že vlastně ty děti ztrácejí úmyslně, se jim jakoby nějakým způsobem nedostává. Víme, jak to chodí právě té úcty, že jo, a té identity jako takový. Ono všechno se vším souvisí. A tady jako to vidím jako hodně velký problém, protože speciálně v té Itálii opravdu máme hodně už radikovaný, že jo, ve školách právě i ty muslimy, což zase ovlivňuje i, jak jsem řekla, například to jídlo, anebo že jo, i ty třeba ty tradice, ty svátky a jako dávají se špatné příklady těm dětem a oni opravdu jako, jakmile člověk nemá úctu k vlastní zemi, nemá úctu tím pádem ani vlastně k tomu způsobu života a je to, všechno je velká hra, všechno se prezentuje jako, že všechno můžou, na všechno mají nárok, na všechno mají právo a potom nějakým způsobem se právě k těm dětem dostávají špatné jakoby signály, když teda to řeknu takhle, jo? Protože tak to je a ano, jako tyhle nejsou, tyhle signály nejsou fialové, jo? Asi takhle, abychom to právě proto jsem se i zasmála, že jsem, ano. Že jsem použila tenhle ten výraz, ale tak to je, no. Jako poslouchám, jsem tam tady i ty mladý některý, protože hodně chodím, že jo, do parku na procházky a tak dále a tam jsou třeba tam ve skupinkách, že jo, člověk si tam sedne taky chvilku a tohle, ale jako opravdu ty jejich některé jakoby názory jsou opravdu omezený na toho, na ten mobil a na ty hry a na ten virtuální svět. A jako taková, jako že se někde něco stane jako v realitě, tak oni to tak neberou, protože oni to mají takový jakoby stlumený, jakože, že oni to vlastně vidí v těch svých, na tom virtuálním světě, na těch hrách, že jo, tam věčně někdo umírá, tam věčně někdo střílí, že jo, a jako mnozí opravdu
se s tím nechtějí zabývat, ani jako se pozastavit myšlenkou nad tím, co se opravdu stalo a jako je to, ono se to špatně vyjádří, protože ono to opravdu na ty děti působí ze všech stran. Jo, i takový jako, odtržení od normální, normálnosti, abych ano, to řekla. Taky. Ano, odtržení, úplně totálně odtržení, no. No a potom samozřejmě mnozí nemají moc dobré příklady, že jo, ani u těch rodičů, který vlastně de facto se dneska o ně pomalu ani nestarají a řeší to třeba jenom těma penězma. Ano, kupujou si je. Kupujou si je a vlastně tím pádem jako nedostávají ani jakoby, nejsou pokáraný. Když něco spletou, není jim to vysvětleno, ano. Ale oni prostě to vnímají tak, jako, že oni na to teda mají právo, že oni si můžou dělat, co chtějí, že jo. Potom teda, jako, co se týče toho školství, tak tam jsou potom i ty agrese vůči spolužákům, ale i učitelům. Takže jako je to opravdu strašně důležité téma, ta mládež a práce s mládeží. Je to pravda. A když jsi mluvila o té identitě, oni vlastně ani ti mladí ji nemají. Oni nevědí. Ne. Jo? A ve škole nejsou vedeni k národní hrdosti. Národní hrdost, ne. No to vůbec. Oni vlastně mají být rozpuštěni v nějakém europrostoru s tím, že jsou to euroobčané, už to nejsou Italové, už to nejsou Češi, už to nejsou Němci. Oni mají být prostě naprosto rozpuštěný. A ty následky, to, co to přinese v takovéhle míře, tak s tím nikdo zkušenosti nemá, ale nic dobrého to nebude. Nebude to rozhodně takový svět, jak jsme ho znali, že v něm nacházíme jistoty, jako je rodina, jako je teda ten stát, který nějakým způsobem funguje, ve kterém by měla být spravedlnost. A myslím, že to je taky velice důležitá věc, protože mladí lidé, jako oni vlastně jsou, oni objevují. To jsou vlastně ještě takové jako čisté duše, jo, které mají být zneužity. Takže tohle všechno jedno s druhou věcí. Nedokážu si to dohlédnout. A navíc technika, která tady je, telefony, odtržení, vlastně virtuální realita, v které budou a nebo v které jsou. A potom máš ještě umělá inteligence. Jako, jak se tady v tom vyznat jako mladý člověk bez zkušeností, nebo třískaný. No, jo. Ale já vím, že ten jejich život je snadný, někdo řekl, tak oni mají všechno, my jsme to neměli, ale o tom ten život není. O tom mít všechno, sedět u toho korítka, tam teda se nacpat a přitom koukat ještě do toho mobilu. Jo. Tak jako... No jo, ale pozor. A co? A jediný ideál peníze, už nic jiného, ale prachy. A kdo jsou jejich rodiče? Jak volí jejich rodiče? Tady spousta lidí madává na režim a podobně, jak je to hrozný a tohleto. A podívejme se, potom se zahazují hlasy, najednou je to těm lidem jedno, ono to nějak dopadne, my tu máme tu, ten okultismus a když by něco, tak všechno těm dětem zakážeme a tím se to vyřeší. No nevyřeší. No ale to je jedna sorta. Pak jsou lidi, Martine, kteří prostě opravdu mají hluboko do kapsy, no. Jo? A kteří se musí od nevidím do nevidím starat, aby vůbec tu rodinu uživili. No je to tak. Jo, takže nemají samozřejmě čas na svoje děti, na výchovu, na to, aby se jim věnovali. Prostě jsou zapřežený. To je zase další věc. Jo. Takže ve všech vrstvách faktorů je víc. No. Je to tak. Jo. Ale tak samozřejmě... Ty to tam vidíš, že tam fronty na základní potraviny. No, tak jsem viděla. Je to tak. Ale, a taky jsme se o tom už bavili, že, jo, že i tam dochází k tomu, že tam se převléknou a jdou několikrát, takže tam prostě dobře. Jsou i třeba lidi z nově příchozích migrantů. Že, tak,
Jasně, no tak u nich nemůžeme čekat nějakou zodpovědnost, protože oni přišli z prostředí, kde prostě... Tam, kde nabízíš něco, no tak jako hloupej ten, kdo dává, hloupější, kdo nebere. Jasně, jasně, tak když jsou takhle nastavený pravidla, no tak jako to využije každý, využije to i takhle tímto způsobem i zvíře, opice. No, jo, něco mu, dáš mu banán, tak jako neveme si ho, protože jako ještě je tím míněno to, že tě teda chytí do zajetí. Ne, ta opice si ten banán prostě veme. A to jsme přesně my lidi, my se vlastně chováme ve stejném vzorci. Ale tady vemte si jednu věc, je spousta lidí, kteří slyšejí tyhle ty témata, říkají, je to špatný. A pak, když se mají rozhodnout pro něco, tak je to problém. A veme si třeba k nám do České republiky teďka, jsem viděl ten velký pláč pana Vrábela, který říkal, že ho teda ta paní Konečná nevzala a co ona dělá a jak ji nestává. A tohle to já s ním souhlasím, že ona určitě, ale je zajímavé, že když se teda, že mu to nevadilo, když se chtělo s ní spojit, tak to bylo v pořádku. A pak, když teda se nedohodli, tak najednou prostě všichni jsou zlí a všichni za všechno můžou a jenom on je svatý a hlavně teda, že ta SPD mu prej ničila ty demonstrace. No já si pamatuju před tou velkou demonstrací, která se mu povedla, tak on udělal co? On měl to prohlášení, že to tady nikde mám nahrané, že jak je to SPD hrozný a tohleto a že bychom neměli a takovýhle. A pak, když teda udělá těch pár bod, tak najednou bych chtěl, aby se SPD prostě s ním spojila a všichni prostě ho měli rádi, pomluví odborníky, řekne, jak jsou hrozný a najednou bych chtěl... Že s nima nechce nic mít. A najednou bych chtěl, aby všichni za něm šli a řekli, Ládíku, ty seš takovej skvělej a navíc ještě on má takovou vlastnost, že nikam přijde, že když se chce spojovat a teďka chce, aby všechno bylo podle něj. Protože on si něco vysnil a nechce z toho ustoupit. No tak to potom dopadne tak, že prostě všechny naštve a nic z toho není. No tak je to neřízená střela, tak jako to si mluví o člověku, který by rád se ještě uchytil, ale má to teď opravdu těžké a sotva se mu to povede. Jo, a rozbíjet alternativu je nesmysl, tak jako takhle já se na to dívám. Ještě jsem se chtěla, Moniko, zeptat u tebe v Itálii, jestli k tomu chceš ještě něco říct, máš něco, nějaké téma? Jako v Itálii? Jestli tam máš ještě něco, bavili jsme se, budeš mít nějaké, jestli ještě něco zajímavého. No, co se týče tady v té Itálii, jako zajímavého, jak jsem řekla, tak tady jako co se týče zajímavostí, tak právě tady teď řešíme ty témata, o kterých jsme mluvili. Ano. Je tady samozřejmě to téma, který hodně hlídám, to LGBT, že jo. Jak jsme mohli vidět, tak konečně naštěstí teda pro mě, jo, že už mi to aspoň nikdo neposílá, skončilo to další San Remo, který zas bylo opět teda procházka prostě tou propagandou, že jo, queer a já nevím co všechno, takže jsme tam viděli figurky chlapy v sukních a takovýhle věci. Já, jak se na to nedívám, ale bohužel jako lidi mi to posílají, že jo, no, takže jako jsem měla představu asi, co se tam děje, říkám jako kde je to San Remo 90. a předešlých let, jako ta hudba tam jako opravdu jsem nic jako si z toho neberu, ale furt teda se o tom lidi baví samozřejmě, protože jako to tady nějakým způsobem hýbe a rozděluje taky tu společnost, no nicméně já to vidím jako nehorázný divadýlko progresivismu a šílený peníze vlastně daňových poplatníků, protože samozřejmě to se platí, že jo, z toho placení vlastně toho poplatku televize RAI, že jo, tý státní televizi a další, že jo, takže tam jako lítají prostě miliony, statisíce, úplně zbytečně. Korupce. Takže
No. Takže je to jako opravdu, jako já to říkám, že je to nechutné vyloženě. Mm-hmm. Co se týče dalších problémů, třeba z toho, co jsme si ještě neřekli, je právě, mluvili jsme teda o tom, jak tady proniká, že jo, do společnosti vlastně ty muslimové, že jo, ten islám, mm-hmm. a to sebou samozřejmě nese i domácí násilí, že jo. Mm-hmm. Takže se tady v Itálii řeší často právě i ty různé agrese a napadení vlastně těch muslimů, vlastně těch svých, těch jejich manželek, že jo. Jasně, to je tady úplně... Tady vlastně tenhle ten týden. No, ano, tohle to začlenují jako do Evropy, že jo, to je opravdu jsou tak. Zvyky tam z Arabů. Asi tak. Já jsem se ale, Moniko, chtěla zeptat na něco, o čem jsme se také bavili ještě před začátkem vysílání, a sice autonomie Benátského kraje. Jak to vypadá s autonomií? Před několika lety bylo referendum, kde si občané tady toho kraje odhlasovali, že chtějí autonomii. To znamená... Lombardie taky. Ano. To znamená víc peněz pro region. Což pro někoho asi je nechutné sousto. Jo, někdo to nebude asi chudší kraje, budou tlačit na solidaritu a de facto to budou využívat. Kvůli tomu, kdysi vznikla i, jak se to jmenovalo, Lega Nord, je to tak, Lega? Lega di Nord? Ano, Liga Severu, ano, se tomu ano, říkalo. Ano. A to byl vlastně jeden z důvodů toho, že si Sever připadal, že musí doplácet právě na jich. Tak jak to vypadá v současné době s autonomií? Autonomie, tenhle ten druh autonomie, který prošel senátem i všechno tady normálně, jako to běží, jsou tam akorát nějaké technické úpravy, že jo, jako, ale normálně jako, už se to teda podařilo jako prosadit. Tady jsem zrovna dostala od jednoho z poslanců, který na tom dělají, který jsou zaštítěný v tom přímo, jakoby takovej report, že prostě ta autonomie bude konečně. Já bych připomněla ještě, že ono se to vlastně, to referendum se konalo v roce 2017. Ano. A až vlastně do konce minulého roku tvrdě proti té autonomii vlastně bojovala i paní Meloni, jo, která nám to brzdila, která nám prostě házela klacky pod nohy. Mm-hmm. A až teprve teda tou vidinou, že teda té společné vlády tak nějakým způsobem ustoupila, ale ještě úplně ne, jako že teda tak, ale jako hodně to teda nechala okrouhat. Nicméně nějakým způsobem se teda dostalo se to do takové fáze, kdy teda už bylo nutné to nějakým způsobem jakoby odsouhlasit. Jo, takže není to třeba úplně tak, jak bychom si představovali jako Liga, ale zaplať pánbu za to teda, co je, že teda tím pádem, že ví, že by neměla vládní majoritu, tak teda jako udělala takový ústupek, ale ona byla věčně proti tomu, protože ona pochází, že jo, z Lazio, z kraje Lazio, který neprodukuje tak jako ten sever, že jo, a jsou tam vlastně, živí se tam vlastně celý ten senát a vůbec ty instituce, které taky nic neprodukují, jenom jako by spolikají, že jo? Ano. Takže samozřejmě tam jako se ta autonomie nelíbila, stejně jako třeba těm dalším těm krajům, jako ano. Je třeba Kampánie, že jo, Neapol, že jo, tam ten De Luca vyšiloval, že jo, ten hejtman, jo, proti tomu. Ale proč? No, protože samozřejmě tam bují, na tom jsou různý druhy mafie, že jo, bují tam obrovská korupce a tak dále, no takže jako stát, jako nebo ne stát, ale region nebo kraj, který má autonomní vlastně fiskální autonomii, ano. Řekněme tomu, protože to je fiskální autonomie, ale ne, že by se to odtrhlo od státu, jasně. Ale je to kraj, který musí být mnohem lepší správce
aby teda mohl poskytnout více služeb, že jo, lépe naložit s těma penězma, lépe udělat různé rozhodnutí a levnější třeba, nebo mnohem lépe promyšlené různé třeba smlouvy a tak dále, jo, a to třeba zrovna to Veneto je jako jedno opravdu z nejlepších, jako bych řekla úplně nejlepší, co se týče těchto těch věcí, a stejně to prostě nebylo jednoduchý, není to právě ideální, i když ta snaha tady je mnohem vyšší právě kvůli tomu, že z toho Říma sem ty peníze prostě, který by si ten kraj zasloužil a který odeslal jako pílí a prací, tak se sem prostě nedostávaly ty peníze na to, aby adekvátně lidi dostávali teda i ty služby, že jo. No a jako to, že Kampánia a ty další, že jo, jsou jako a mnohem horší správci kraje, tak to je evidentní i třeba na příkladu třeba ve zdravotnictví. Teď tohle to nejsou reální čísla, co řeknu, jo, ale ten poměr, jo, dám příklad, že tady třeba ve Venetu, já nevím, jednu věc třeba, nebo nebudu říkat konkrétně co, ale třeba ve zdravotnictví něco koupím za euro a v té kampani tu samou věc prostě za to ten kraj zaplatí třeba 4 eura. Jo? To znamená, že s těma ten rozdíl těch peněz se někomu prostě nalil do kapsy, že jo? Ale o ty peníze jsou ochuzený vlastně ty lidi na těch službách a tak dále. Takže jako opravdu ta fiskální autonomie je perfektní věc. Já jsem velice za toto uspořádání, je to jakýsi federalismus, že jo, trošku by se dalo říci. Protože takhle se musí opravdu ukázat ta krajská vláda a musí něco dělat a je to vidět, jo? Že tam prostě se nelejou peníze, jako například Sicílie je autonomní oblast, ještě velice dlouho, ale zase jako nemá, já bych řekla, že jako tak, jak to vede ta krajská správa té Sicílie, by vůbec neměla být autonomní oblastí, protože tím, že vlastně prakticky se do ní musí i tak lít úplně největší peníze z celé Itálie a nedostává se vlastně, jo, tak je vidět, že oni nejsou schopni tu autonomii jako nějakým způsobem zastát, protože samozřejmě tam je ta obrovská mafiánská korupce, že jo. Tam jako se dělají takový falešný třeba pracovní místa, že jo, co tady jako se řeší i kauzy už let a letoucí, že na Sicílii je vlastně víc myslivců než stromů, jo. Tam je, já nevím, mnohem víc myslivců než v Alpách třeba, jasně, jo. Ano, ano. No, tak, jo, takže to je docela, docela různé úsměvné. Já ti k tomu snad řeknu, jo, že jenom například, aby si to člověku měl představit, i že i tohle to prostě v tom jako má ten svůj podíl. No. Ja, jasně, já teda doufám, že ten most, Mesinský most, že umožní Sicílii, aby ukázala, jak je schopná teda tu autonomii si uhájit. Nicméně, my jsme se, vážení milí posluchači, a Moni, dostali do fáze, kdy máme 18.59 a budeme muset končit, protože dál bude další pořad se Zdenkem Chytrou a proto už náš čas vlastně dozrál. My se s vámi loučíme a těšíme se zase v brzké době, že se uslyšíme u společného pořadu. Já děkuji velmi Martinovi, který tady dneska musel zápasit s technikou. Moniko, děkuji ti za perfektní pořad, zajímavé informace. Vážení posluchači, mějte se moc pěkně, my se s vámi loučíme a jak jsem říkala, těšíme se zase za 14 dní.